Takže další aplikací pro rozšířenou realitu je Spacecraft 3D. Nejdřív budeme potřebovat získat model, který budeme načítat. Můžeme se ho buď to nechat poslat na náš e-mail, nebo se ho stáhneme vlastně a vytiskneme. Objeví se nám vlastně takovéhle PDF-ko, na kterém můžeme buď to načítat větší či menší modely. Já si teďka použiju tady ten menší, který jsem si už takhle připravil. Vyberu si model. Tak, dáme třeba Curiosity, které nám jezdí po Marsu. Tak, model si takhle načtu, že takhle vidím. Tak, tady je krásně vidět vozítko. A s vozítkem můžu dělat několik věcí. Můžu ho otáčet 180 stupňů. Můžu si ho přibližovat, případně oddalovat, pořídit jeho fotografii, teď dělat nebudu. A můžeme ten model také ovládat, takže teď si třeba vytáhneme jeho paži, otočíme ho na druhou stranu, otočíme se do 180 stupňů, dále můžeme si vytáhnout kameru, další část. A ještě ho třeba jednou otočíme. Můžeme se ho prolínout, takže model si můžeme přibližovat, podívat se na něj z detailu. Tak, máme tady i základní informace o modelu. Tak, zkusíme si brát jiný model. Takže další třeba vozítko volíme z Marsu. Opportunity. Tak, zase si model načteme. Tak už se nám objevil ten hezký, ten ho nechám otevřít. Takže se rozloží. Ještě kolečka. Tak můžeme se otočit. Tak a opět jde ovládat ty jednotlivé části. Takže ten nám jel třeba rameno. Možná můžeme otočit, teď to lépe vidíme. Tak zase se ho můžeme detailně prohlédnout. Tak modelů je tady celá řada. Tak třeba můžeme zvolit třeba Hubbleův teleskop. Tak na to použijeme třeba ten větší model, je, že opravdu mezi tím rozdíl. Tady je Hubbleův teleskop, ještě se trošku natočíme. A tady je vidět Hubbleův teleskop. Takže to je Spacecraft 3D a jeho vesmírné modely.